Hello there English hackers, it's me, Markét, and I'd love to welcome you in lesson 14 of our English hacker deepening course. In this lesson we are going to a museum, but before we can enter, we have to buy some tickets of course. So let's go to the museum ticket office, shall we? Okay, next na pokladně. Tak si pojďme říct, jak se vůbec pokladna řekne v angličtině. Máte tři možnosti: Ticket Office, Box Office, Booking Office. No a tou pokladnou nemyslíme pokladnu v supermarketu, ale pokladnu, kde vám dají nějaký lístek, kde si můžete koupit lístek do muzea, do kina, do divadla, galerie, do různých památek, jako hrady, zámky a podobně. Takže pozor na to, pokladna v supermarketu se řekne jinak pokladna, kde vám dají lístek, se řekne Ticket Office, Box Office, Booking Office. Nejčastěji jsem se asi setkala s tím Ticket Office. Ale zvlášť v Americe a zvlášť v kinech se setkáte s tím Box Office. No a v Americe se to box office taky často používá ve spojitosti s tržbami filmu. Takže když vám někdo řekne box office, tak ti může myslet buď to pokladnu v kině, anebo tržby nějakého filmu nebo tržby celkově zvlášť v Hollywoodu se to hodně řeší. Takže pokladna, kde si můžete koupit lístek, ticket office, box office, booking office. So right now we are at a museum ticket office and we want to buy some tickets. But first we need to learn more about opening hours. Opening hours tell you how long the place Is open and when it is open. So opening hours is translated as otevírací doba in check. Otevírací hodiny, doslova přeložené, otevírací doba, opening hours. No a když jsme u toho, jak se řekne, zavírací doba, čili ten čas, kdy se to muzeum nebo to, to místo zavírá, closing time. Opening hours, od do, ale zavírá se třeba v 6, to je closing time. OK, the museum is open daily. Daily. To je slovíčko, které je odvozené od slova day, čili den. A když k němu takto připojíte koncovku "-ly", vznikne vám buď to přídavné jméno denní, anebo příslovce denně. Takže to daily znamená denně nebo denní. Tady máme, že muzeum je otevřeno denně. Daily. Každý den. No, ale třeba to můžete použít i jako přídavné jméno. Daily Newspaper například. To by znamenalo denník, čili denní noviny. Noviny, které vycházejí každý den. Daily Newspaper. Takže to daily, přídavné jméno nebo příslovce, denně, denní. A stejně tak si můžete odvodit i, jak se řekne, týdně, týdenní. weekly miesięcznie miesięczny monthly a rocznie yearly daily weekly monthly yearly so the museum is open daily except tuesdays from 9am to 6pm czyli muzeum doba muza Je, že je otevřeno denně, but not on Tuesdays, except Tuesdays. To slovíčko except nebo except for znamená kromě až na. Čili něco platí z velké části, ale je tam nějaká malá výjimka a v tom případě použijete except nebo except for s výjimkou kromě až na. So the museum is open daily, except Tuesdays. Muzeum je otevřeno denně až na úterky. Každé úterý má prostě muzeum zavřeno. For example, everybody is paid weekly except for me. Každý je placený týdně až na mě. Já jsem třeba placen jako jediný měsíčně. Everybody is paid weekly except for me, except me. Or she ate everything except for the onions. To je můj případ. I don't like onions. Ona snědla všechno, kromě těch cibulí. She ate everything except for the onions. To tedy máme slovíčka opening hours, closing time, daily, weekly, monthly, yearly a except nebo except for. Let's continue. So, opening hours. The museum is open daily except Tuesdays from 9 a.m. to 6 p.m. Muzeum je otevřeno denně kromě úterý od 9 ráno do 6 večer. On Wednesdays and Fridays, the museum is open a little bit longer from 9 a.m. to 9.45 p.m. Čili ve středu a v pátek, každou středu a každou, každý pátek, je muzeum otevřené od 9 ráno do 3 čtvrtě na 10 večer. But the museum is closed on Tuesdays, the 1st of January, the 1st of May, And on the 25th of December. Muzeum je však zavřené každé úterý, 1. ledna, 1. května a 25. prosince. Rooms begin closing 30 minutes before museum closing time. Rooms begin closing. To slovičko begin je nepravidelné sloveso. Jehož tři tvary jsou begin, begin, begun begin, began, begun a které má v podstatě ten stejný význam jako slovíčko start, začít. Mezi start a begin je nějaký menší rozdíl, ale tím se teď nebudeme zabývat, plánuju o tom natočit nějaké podrobnější video. Zapamatujte si ale, že začít něco dělat se řekne begin, began, begun a pak následuje sloveso s ingovou koncovkou. Begin doing something. Takže rooms begin closing. Je tam closing s ingovou koncovkou. Pokoje, nebo jednotlivé ty místnosti, se začnou zavírat 30 minut před zavírací dobou muzea. Rooms begin closing 30 minutes before museum closing time. So, for example, can we begin? Oh, you've already begun learning without me. Můžeme začít? Ah, Thusi Zachalase Uchid mě. Can we begin? Oh you've already begun learning without me. So begin, begin, begun doing something. And please note that on the twenty fourth of December and the thirty first, the museum will close at five PM. Suznamenato please note that Please note that je taková hodně oficiální fráze, kterou často uslyšíte na podobných místech, kde je spousta lidí, jako jsou třeba muzea, nebo hrady, nebo třeba úřady. A tahle fráze vás chce na něco upozornit. Čili tahle fráze si žádá vaši pozornost. Please note that by se do češtiny přeložilo jako upozorňujeme vás, že, nebo vezměte, prosím, na vědomí, že něco. Takže, please note that on the 24th of December and the 31st the museum will close at 5 pm. Čili vezměte prosím na vědomí, nebo upozorňujeme vás, že 24. a 31. prosince muzeum zavírá v 5 odpoledne. Please note that, upozorňujeme vás, že vezměte prosím na vědomí, že. For example. Please note that food and drinks are not allowed in the museum. What does it mean? Can you translate it? Mm -hmm. Přesně tak, tady vás upozorňují na to, že nesmíte do toho zábrát jídlo a pití. Čili vezměte prosím na vědomí nebo upozorněme vás, že jídlo. A nápoje jsou zakázány, nejsou v tomto muzeu. Please note that food and drinks are not allowed in the museum. Tomáme nové sloveso begin, begin, begun. A frázi, please note that. Well, and that was all you needed to know about opening hours. And now let's move to the information about how much a ticket costs. So tickets bought at the museum cost 15 euros and these are tickets valid for a same day visit to the louvre that means permanent collections and temporary exhibitions so let's have a look at the new vocabulary tickets bought at the museum cost 15 euros takže když vy do toho muzea a si tam koupit lístek, stojí to A ty lístky jsou platné. Tickets are valid for a same day visit to the Louvre. Čili to slovíčko valid znamená platný. Být v platnosti. Valid. Čili když si koupíte ten lístek za 15 euro, je to lístek platný for a same day visit, čili na náštěvu ten samý den Louvru na návštěvu Louvre ten stejný den. For a same day visit to the Louvre. Co se týče toho složeného přídavného jména, čili návštěva stejný den, stejno denní návštěva, a same day visit, tak tím se budeme zabývat v další lekci. Takže zatím si to jen zapište někam do své pasivní paměti a v další lekci se to naučíte používat. Well, and this ticket is also valid for permanent collections and temporary exhibitions. Permanent a temporary jsou slovíčka s opačným významem. Když je něco permanent, tak je to trvalé, stále, permanentní. A když to je temporary, tak je to jen dočasné, přechodné, je to někde na určitou dobu. Takže permanent, stálý, trvalý, temporary je jenom dočasný, přechodný. No a permanent collections. Collection to je nějaká umělecká sbírka nebo kolekce něčeho. Takže Louvre má nějaké své stálé sbírky, které tam vystavuje pořád, neustále. Jsou permanent collections, stálé sbírky umění, and temporary exhibitions. Exhibition nějaká výstava nebo expozice. No a když je temporary, tak to znamená, že je dočasná nebo jenom přechodná, je tam na určitou dobu a pak se přesune zase jinam. So permanent collections, to jsou stále sbírky, stále kolekce. A temporary exhibitions, to jsou nějaké dočasné výstavy, dočasné expozice. For example, I'm afraid these tickets are valid for temporary collections only, not for permanent exhibitions. What does it mean? Yep, obávám se, že tyto lístky jsou platné pouze pro dočasné sbírky, ne pro stále expozice. I'm afraid these tickets are valid for temporary collections only, not for permanent exhibitions. Takže to máme slovíčka valid, Collection, temporary, permanent, exhibition. Tickets bought at the museum cost 15 euros. And these are tickets valid for a same day visit to the Louvre, permanent collections and temporary exhibitions. But, if you're lucky, you can get free admission. Admission is how much you'll pay for visiting the place. Admission znamená vstup nebo vstupné. Admission. No admission když je něco free admission, that means you don't have to pay money for it. Čili vstupné zdarma. Free admission. Takže tady se dozvíte, kdo má vstupné zdarma. Free admission. Free admission without queuing for a ticket. Valid ID required. So, free admission without queuing is the best admission ever. Free admission without queuing for a ticket. To je znamená. Vstupne zdarma bez toho, abyste museli čekat v řadě na lístek. To slovičko queue může být totiž sloveso, jak ho máme tady. A může znamenat stát ve frontě nebo stát frontu, čekat ve frontě? A nebo je to také fronta, řada. Myslím, že pochází z francouzštiny, proto má tak zvláštní způsob, jak se píše a zvláštní způsob, jak se vyslovuje. Queue. Fronta, řada, stát ve frontě, čekat frontu. Queue. So free admission without queuing for a ticket. Vstupné zdarma, bez toho, abyste museli čekat v řadě na lístek. But valid ID is required. What is ID? ID is an identification card. Čili ID je taková koby zkratka toho identification a je to nějaký průkaz totožnosti. Může to být občanka, může to být pas, může to být řidičák. Je to zkrátka nějaká karta, která vás identifikuje. U nás je nejčastější občanka, ale ne všechny státy občanku mají. Takže ID je takové univerzální slovíčko pro průkaz totožnosti v zahraničí. ID. Valid ID required. Require znamená požadovat, vyžadovat, je to pravidelné sloveso. A to valid ID required znamená požaduje se je potřeba. A abyste doložili nějaký platný průkaz totožnosti. Required, požaduje se, vyžaduje se, je třeba. So, without a valid ID, you can't get free admission. Some kind of identification is required. Let's wait in the queue then and get our tickets. Takže bezplatného průkazu totožnosti nemůžete dostat vstupné zdarma. Požaduje se nějaká forma, nějaký způsob identifikace. Pojďme tedy počkat v řadě a dostat nebo získat naše lístky. Without a valid ID, you can't get free admission. Some kind of identification is required. Let's wait in the queue then and get our tickets. To máme slovíčka. Admission, queue, ID, or identification card or require so who can get free admission well visitors under the age of 18 can get free admission under is the opposite of above czyli under je předložka, která má opačný význam než above above znamená nad to už znáte a under znamená pod A může to být pod místně, anebo jak je to tady pod nějakou úrovní něčeho, co se týče třeba čísel. So visitors under the age of 18, čili návštěvníci, jejich věk je nižší než 18. Čili jejich věk je pod tou číslovkou 18. So visitors under the age of 18. For example, the shoe was under the bed, and I have no idea how it got there. tabo byla pod postelí, under the bed, a já ani ponětí, jak se tam dostala. Takže máme under pod. And also, eighteen to twenty-five-year-old residents of the European Union, Norway, Iceland, and Liechtenstein can get free admission. A resident is a person who lives in a particular place. Resident znamená obyvatel. Obyvatel města, obyvatel státu, obyvatel nějaké oblasti. Resident. Čili to vstupné zdarma můžou dostat také. 18 až 25 letí obyvatelé Evropské unie, Norska, Norway, Iceland, Islandu a Liechtenstein, a Třeba když jste na letišti a žádáte o vízum, někdo se vás může zeptat Are you a resident of the Czech Republic? Jste obyvatelem občanem České republiky? Are you a resident of the Czech Republic? Takže to máme slovíčka under, resident. Kdokoliv, kdo je mladší než 18 let a potom kdokoliv, kdo je rezidentem nebo obyvatelm Evropské unie, Norska, Islandu a Lichtensteincka, ale komu je méně než 25, může dostat vstupné zdarma. And also people on income support and visitors with disabilities and the person accompanying them. What is income support? Income is the money you make every month. Income znamená příjem. Čili ty peníze, které vyděláváte. Příjem, income. No a support je buď to podporovat nebo podpořit někoho, takže to může být pravidelné sloveso, nebo také podstatné jméno podpora. Support. Support. Well, and to be on income support, it means that the country or the state gives you money. Because you need it. Takže to be on income support znamená být na podpoře, dostávat nebo pobírat sociální dávky, čili podpora státu. Doslova to tedy znamená být na příjmové podpoře, být na podpoře příjmu. Takže people on income support jsou lidé, kteří jsou na podpoře, kteří pobírají sociální dávky a ti mají také vstupné zdarma. For example, my dad lost his job two years ago and since then he hasn't found a new one. He's on income support and still looking for a job. What does it mean? Yes, exactly. My dad lost his job two years ago. Mój tata przyszedł and since then. Od té doby, he hasn't found a new one sinen he's on income support chilyena podpore and still looking for a job astala hledá práci to máme slovíčka income support to be on income support and visitors with disabilities and the person accompanying them can also get free admission Visitors with disabilities, that means handicapped visitors. Disability, a handicap. For example, he couldn't join the army because of his physical disability. On se nemohl připojit nebo přihlásit do armády kvůli jeho fyzickému handicapu. Visitors with disabilities, čili S nějakým handicapem a person accompanying them. A company znamená doprovázet někoho, doprovodit, dělat někomu společnost. Vy víte, že slovíčko company znamená společnost a může to být společnost ve smyslu firma nebo také fyzická společnost někoho, kdo je vedle vás třeba. Takže od toho je potom sloveso a company doprovázet, doprovodit někoho. Takže lidé na podpoře mohou dostat vstupné zdarma, lidé handicapovaní a člověk, který je doprovází. And the person accompanying them. Well, for example, I'd like you to accompany me on the business trip to Paris in July. Chtěl bych, abys mě doprovázal na pracovní cestě do Paříže. V červenci. Or My friends accompanied me on the walk along the river. Chyli moji kamarádi mě na podel řeky. To máme slovícka disability accompany. Well, and there is also this information: every Friday from 6 p.m., admission to the museum is free for people of all nationalities who are younger than 26 years old. valid idea required from october to march admission to the museum is free for all visitors on the first sunday of each month tak ještě co se pustíme do rozdílu mezi slovičky every a each pojďme si to přeložit každý pátek od 6 večer je vstupné do muzea zdarma pro lidi všech národností kterým je méně než 26 let ale vyžaduje se platný průkaz totožnosti. Od října do března vstupné do muzea je zdarma pro všechny návštěvníky, každou první neděli každého jednotlivého měsíce. Takže vždycky, když se chystáte navštívit nějaké velké muzeum, mrkněte se na informace na jejich webových stránkách, na oficiální informace a tam se dozvíte, jestli to muzeum má podobnou akci. No a pojďme se mrknout na ten rozdíl mezi each a every. Each a every mají v podstatě stejný význam, nebo hodně podobný, ale je tam takový malý rozdíl mezi nimi. Each a every, tyto obě slovíčka znamenají každý, ale, ale each použijete ve smyslu každý, když máte na mysli každý jednotlivý člen nebo každá jednotlivá věc, z té skupiny a jejich dva a více. Every naproti tomu použijete, když máte na mysli každý obecně a zahrnujete všechny nebo všechno v té skupině, čili jako celek, a jejich tři a více. Each a every. Each máme na mysli každý jednotlivý, každý individuální. Every máme na mysli jednu skupinu dohromady obecně, zahrnuje všechny. So let's have a look at these examples. Every employee in this company can speak English. To znamená, každý zaměstnanec v této společnosti, v této firmě, umí mluvit anglicky. Čili myslíme, každý zaměstnanec, všichni zaměstnanci dohromady. Ale když řekneme, each employee in this company can speak one or more foreign languages, tak máme na mysli, že každý jednotlivý zaměstnanec této společnosti, této firmy, umí mluvit jedním nebo více cizími jazyky. Cítíte ten rozdíl? Every employee, všichni zaměstnanci, každý zaměstnanec. Each employee, každý zaměstnanec, každý jednotlivý zaměstnanec umí tohle. Another example. I learn English every day. Each day it's different. Čili já se učím anglicky každý den, čili všechny dny. Each day it's different. Každý den, každý individuální den je to jiné. I learn English every day. Each day is different. Or she wears rings on each finger or on each of her fingers. Čili ona nosí prsteny na každém prstě, na každém z jejich prstů. Každý jednotlivý prst má prsten. Proto each finger. She wears rings on each finger nebo on each of her fingers. V mnoha případech to each nebo every jde zaměnit, bez toho aniž by se nějak změnil rapidně ten jejich význam, ale jsou případy, kdy je potřeba použít jedno nebo druhé. Takže si zapamatujte, že každý se řekne each pokud myslíte jednotlivý, každý jednotlivý a je jich dva a více. No a když myslíte každý obecně, všichni, celá ta skupina, jsou tři a více, použijete every. A v prémiových materiálech tomuhle věnuju jednu celou nahrávku, ve které si to důkladně procvičíte. And let's talk about how to pay. What are accepted payment methods? Accept znamená něco přijmout, přijímat, akceptovat. Accept. For example, thankfully she accepted my offer. Naštěstí ona přijala mou nabídku. Ona ji akceptovala. Accept. Je to pravidelné sloveso. Payment je potom odvozené od slovíčka pay, čili platit, a znamená platba, zaplacení, úhrada něčeho. Payment. Payment. No a slovíčko method, to nemusíme ani se u toho zastavovat, znamená metoda, způsob, method. Takže accepted payment methods znamená přijímané nebo akceptované způsoby platby, čili způsoby, kterými můžete zaplatit za svůj výstek. Accepted payment methods. Let me give you more examples. I'm sorry, sir. This payment method isn't accepted here. Omlouvám se, pane. Tahle metoda platby, tenhle způsob platby, tady není přijímán, akceptován. Or, payment is required in advance. What payment method would you prefer? Čili platba je vyžadována dopředu. In advance znamená dopředu, jakoby s předstihem. Payment is required in advance. Jakému způsobu platby byste dal přednost? Payment is required in advance. What payment method would you prefer? Takže to máme slovíčka accept, payment, method. Well, and there are usually two accepted payment methods. The museum ticket office accepts payment in cash, euros only, or by card. In cash, that means that you pay with real money, and by card it means you pay with your credit card or bank card. In cash, znamená v hotovosti. Cash je hotovost. By card, kreditní nebo platební kartou. In cash, by card. For example, did you pay for the hotel by card? No, I paid in cash because I knew there wasn't much money on my card. What does it mean? Yes, exactly. Zaplatil si za ten hotel kartou? Ne, platil jsem v hotovosti, protože jsem věděl, že na mé kartě není moc peněz. Did you pay for the hotel by card? No, I paid in cash because I knew there wasn't much money on my card. So, accepted payment methods. The museum ticket office accepts payment in cash, euros only, or by card. Zde přijímané akceptované způsoby platby. Muzejní pokladna nebo pokladna muzea přijímá platbu v hotovosti, ale pouze v eurech nebo kartou. And that's it for this lesson. Thank you for learning English with me and don't forget to subscribe to the channel. To je všechno k této lekci. Doufám, že jste se naučili spoustu nových užitečných slovíček, která se vám budou hodit na pokladnách po celém světě. Nezapomeňte mi dát palec nahoru, napsat mi nějaký komentář, pokud máte něco k tomu, co říct. No a nezapomeňte tohle video, nebo tuhle, tenhle celý kurz sdílet se svými přáteli. Pokud se vám líbí. Také si nezapomeňte stahnout studijní materiály, ať už ty prémiové nebo ty neprémiové. To je ode mě všechno, Ingližekři, mějte se hezky a já se na vás budu těšit v lesson 15. Have a nice day, bye.